Tak dnešní videoblog bude tady o bobové dráze mladé buky. Tady vidíte tu frontu těch bobů, které čekaly, než vyrazí na dráhu. Já zde bohužel nejsem, mám zde jenom záběry, které udělal syn Jakub, kterého teď tady právě vidíte. A než vyjede s tím Šimonem nahoru, tak si dáme Krištofa. Nahoře ne, pak i nahoru. Ne, dolů to je takhle. Pak je nahoru brz. Je to, a takhle se přidává dopředu. To je furt stejný. To je furt to je kopec. Ale krátkej. Takže tady bude první jízda s Krištofem a pak si dáme toho Šimona a potom Bena. To bude parádňác. Jo, to bude na jinou stranu. To je tam na tu druhou, ale toto je na jinačí. No. Oni ještě nejedou. Bude jim trvat. Už tam, tady. Ty jo. Tady tahle ta bobová dráha je prý také velice dlouhá. Jo, toto ještě jinak byla spoba. To je sice jinak byla spoba. Vede na jinou stranu, to je jinačí. Protože to vede tam od tam. Takže jsem rád, že mám nějaké záběry a že se můžu podívat, jak na té bobovce oni jezdili. Tak tu má poprčíme, jo. To bude dlouhá tánce, víš to. To bude lesný. Trvá dlouho, než tam vyjde. Že jo? Tak to se ještě víc užijem, že je tak dlouhá tančka. A ty ostatní jsou krátké, ale toto je nejdelší. Pod náma ještě ježdí auta. Tady. Tady pod náma projede auto ještě, tady je to takový dělat. Tady projede auto ještě auto. Víš, tak udělám, že je tam podjízdka pod auto a nejsou tam ty tyče, víš, to je jako lakřivo, ještě nejedou, nejedou za tím klukem. Nejedou za tím dalším klukem. Já vědou, co nám mám. Tak tady uvidíme první jet Káju se Šimonem.
tady už bude vrchol a oni se otočí a pojedou dolů. Já tam pustím nějakou muziku, abyste si tu jízdu užili. Tak to bylo pořbo. Ještě jedné třásně. Jo, tak musíš podbrzdit. Děkujeme. Tak to byl senzace. To bylo mazace. Ty brďo, tahle je dobrá. Tak vyskočíš? Zvládneš to? Hop. Je to stejný. To pozor, já taky musím dát. Tak to byla masáž. Jo. A tady jede Šimon. Myslím, že jo. Za svoji druhou jízdu. Tak se podíváme, jak pojede. Jo, bude to rychlý. Nebudeš se mát? Ne. Já můžu někde rychle. Taky tak pojede. Se fakt radši držet? Ne. Bude drsný. Jdou rychle, půjdeme po nitách. Vždycky jde rychle. Vždycky to jde rychle. Jsme za máme tady na Bena, jo? To je lanovka, teď za máme na Bena. Oh,
Je to záští. To byla brzda. Dobrý. Ne, a tady nevýstoupíme. Ne, tady ne, tady až tady. Petínku, a pojď s mámkou. Mámko, je to lepší? Jo. Já pojď do táta. Táto, je to lepší? Na druhou stranu, Šimi. Na druhou, na druhou. A vyskoč, šup. A. Dobrý, jaký. A nakonec Ben, tak to si také podíváme. Co předjedeme je? Může se předjíždět? Budeme rychlí. Tak, taťka ti ujíždí, zamávej na něho. Tak, pojedeme za ní. Už jede! Ano, je tam. Jedem na ně. Už tam je. Chytíme ho. Jo, už, ale... Už tam je nahoře. Už je nahoře? Jo. Teda? Podívej. Ten je vysoko. Tak jedeme. No, drž se. Takhle pojedeš? Už takhle držet. Jo, to je ono. Ano. Jako závodník. Jako formule. Jako závodníčka, Bene. Herbie. No teda. Ale Herbie není obyčejný auto, to je záležitá. No. Jsme tady. No. Oh. Tam je. Utekl. No. Tam utekl. Tam se nám ztratil. No. Tam se nám ztratil ten tvůj táta. Předjedeme ho. Tam to bude utekl. Ah, tam se to ztratí, ne? To utekl. Teď jdete ta Kája. Tady. Ahoj! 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 Mama šený. No. Mama šený, zelenej. Zelenej, táto. A my máme zelený. Taky máme zelený, že? Taky máme... Taky dva. Zelený, to je lano, no, ano. Teď jde táta. Ahoj! Ahoj! Jedeme na ně. Už jsme tady. Tak drž se. Drž se. Předu, nejmi. Tak. A jedem. Jedem na ně. Ahoj, zamávej. Ahoj. Yeah.
furt do lesa. Teďka cuklo taky pěkně. Zase. Zase. Ty brďo. A teď to budeme mít první. Pak jdeme poslední.